Ahoj děčiňáci, polňáci i přespolňáci, ahoj bratři a sestry, jsem tu o toho, abych vás všechny pozval na Tyršův Děčín a vzal jsem si sebou na pomoc tady bratra Sokola Láďu, ahoj. Stane se to 13., 14. a 15. září v Děčíně. Akce bude jako vždy nabušená vším dobrým. Pátek, festival Bzukot, 4 kapely v křížovce u kostela zakončenou kapelou Abraxas a ten je nářez. Sobota! Začne z hurta, už 8 hodin výšlapem skrze malebný kraj doktora Miroslava Tyrše. To je ten náš kraj tady krásný. Pro každého sokola, troufám si říct, naprostá brnkačka. V sobotní pravé poledne se opět rozezvučí křížovka, kde vystoupí děčínské kapely, které budou obrábět své hudební nástroje až do tmy. Ve 14 hodin Adrenalin Challenge School Race pro děti ze základních škol, ale i veřejnost. Hudby nebude málo a mě osobně zajímá, jak to teda všechno stihnete. Ve 3 hodiny začínají na nábřeží pod naším krásným Rogalem, to je tam koncerty úspěšných kapel ze soutěže Šance Musicus. Během odpoledne budou probíhat v Sokolu pod Mokry sokolské hry pro děti i pro seniory a pro ty nebojásné, což není můj případ, začne večer v prostorách zámeckého areálu, který už bude tou dobou záhlen tmou, stezka odvahy, bububu. Neděle v 10 hodin Sokol v akci, dále pietní akt u sochy doktora Miroslava Tyrše a v 11:30 zakončeno slavnostním průvodem na děčínský zámek. Budeš tam, Láďo? Budu. Bude! Odpoledne bude v duchu sportu. Na Mariánské louce se budou prezentovat sportovní zájmové kroužky a že jich není málo. Vyžiňte tam obladinu, ať si vybere sport, který mu sedí, anebo si může aspoň zasoutěžit. A v Rogalu nebude ticho ani v neděli. Kapely začnou hrát v 15 hodin a těšit se můžete třeba na Petra Koláře nebo na The Boom Beatles Revival Band. Neřekl jsem zdaleka všechno, ale na www.tyršův.děčín najdete veškeré informace už, aby to bylo Sokolu zdar a vám nazdar a děkuju, Láďo, nazdar.